Možná to vypadá jako zbrklé rozhodnutí, ale za 2 týdny se budeme brát. I tu největší lásku. Máme společného nepřítele a musíme začít rychle jednat. Může rozbít nenávist. Ještě uvidíš, co je to štěstí, asi jo. V tomhle městě už nezůstanu ani minutu. Chtěla jsem jen trochu klidu, ale ty jsi mě o něj připravil. Nemohli jste mě nechat žít? Teď nenechám já vás. Zrazená láska. Premiérové díly od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.